Zdravím vás u svého dalšího videa. Válejí se mi doma hromady baterek, pro který nemám využití. Pro litiový 18650 s kapacitou aspoň ty 2 Ah se využití vždycky najde. Ale co s lipolkama? Ty nemůžu přeci jen tak někam dát, mají jednak nepraktický rozměry hodně často a hlavně jsou o hodně nebezpečnější než lionky, kor když si nepamatuju jejich minulost. Tak jsem si řekl, že koupím futrál na powerbanku, kam by se mi ta lipolka vešla. Našel jsem tenhle ten futrál za 90 korun, který se chlubí 1 a 2 ampérovým výstupem, nabíjením ze soláru a svítilnou. Začneme tím, co mi přišlo. Když jsem to rozbalil, tak jsem si řekl, a sakra, co jsem to kurník koupil. Je sice hezký, že ty barevné části, u mě konkrétně tohle ty černý, jsou z hliníkového plechu. Ale ta kvalita, o bože, musel jsem to zabrušovat, ohejbat kleštěma a různě štelovat, aby to zapadlo. A už z výroby to bylo hnusně křivý a všelijaký. Potom přišla druhá sranda. Ono vám to totiž přijde po částech, doslova. Takže jsem vzal takový černý, docela pružný lepidlo. Jmenuje se T7000. Kdysi jsem ho koupil na Číně a přijde mi o trochu lepší než chemoprén. Na tohleto plejtvat epoxid se mi fakt nechtělo. A tak jsem přilepil jak ten solární panel k tomuto tomu plechu, tak i tohle ten krycí plast k tomu druhému plechu. Samozřejmě se to všelak kroutilo a tak jsem to prostě musel zatížit. Mezitím jsem se podíval na elektroniku uvnitř a všimnul jsem si té malé cívky, že jsem si říkal, to snad ani není možný. A už jsem začal mít obavy, které se posléze naplnily. Když to lepidlo vytvrdlo, ono je teda furt trochu pružný, takže aspoň nepraská, tak jsem si řekl, že než to složím, tak to trochu proměřím. Test číslo 1 se týkal soláru. Na jasným denním světle, kdy člověk mhouří oči, dal kolem 5,5 V a 60 mA. Bavíme se o napětí na prázdno a zkratovým proudu. Tak jsem počkal, než třeba bude slunce svítit tak akorát, a mezitím jsem vzal 2-3 amperhodinové lipolky, co jsem je spojil paralelně a vybil jsem je na 3,7 V. Venku bylo zrovna osvětlení 19 000 luxů a já šel s powerbankou ven. Solár pumpoval do baterky 17 mA. To znamená, že kdybyste tu powerbanku nechali venku a kdybychom předpokládali, že řekněme 12 hodin je den a 12 hodin je noc, tak by vám 1 amperhodina přibyla za celých 5 dní. Čili moje 6 amperhodinová powerbanka by se nabíjela měsíc. A kdybyste tam narvali 5 kusů 18650 v nejvyšší kapacitě, co se dneska vyrábí 3,5 amperhodiny, tak byste je nabíjeli 3 měsíce. To se teda jako nevyplatí, bych řekl, a nenapadá mě ani žádný reálný využití takhle slaboučkýho solárního panelu v powerbance. Test 2. Svítilna. Řekl jsem si, že tohoto svítilna se může určitě hodit. Třeba při večerním opejkání tu powerbanku někam postavím a bude svítit na cestu. Ta deska má před sebou zařazený tuším 2-ohmový odpor a napájí se přímo z litiovky. Takže její reálný příkon je 0,234 W, když má baterka 3,7 V. Odhadem to bude dělat kolem 20 lumenů, jako čekal jsem teda o dost víc, aspoň ten 1 W by to mohlo mít, však ono by se to od ten hliníkový plech úplně v pohodě uchladilo, ale tohle to je fakt spíš jenom orientační. Jen tak mimochodem, možná jste si toho na video všimli, ano, opravdu tam jsou dvě sady různých ledek, tyhle ty jsou víc namodralý, to samý tadle, tyhle ty tři a tak dále a zbytek je víc žlutej. Je to tak. Zároveň vepředu je UV ledka. Dobře, no možná s tím něco půjde, no. Možná třeba nějaký fleky s tím můžete někde zjistit, jinak mě asi nic moc užitečného nenapadá. Dobrý to je třeba na reflexní vesty, luminofory a takovýhle věci, no nějaký věci, co mají třeba v sobě fosfor, ale jinak v podstatě využití reálný, fakt netuším. Na bankovky ještě by se to hodilo. A test číslo 3 se týkal výstupních USB.
To je, řekl bych, docela důležitá věc u powerbanky. A tak jsem si nastavil laboratorní zdroj přesně na 3,7 V a zkoušel jsem, co dají USBčka. Jedno je prej na 1 A a druhý na 2 A. Uvnitř jsou spojený, takže by to mělo dát dohromady 3 A. Už při 1 A kleslo výstupní napětí na 4,8 V. Ta powerbanka v tu chvíli měla změřenou účinnost 83%, což se na step-up docela dá. Při 1,33 A výstupu kleslo výstupní napětí na 4,43 V, což je na hraně standardu USB. A v tuhle chvíli měla ta powerbanka účinnost pouhých 80%. Takže v reálu z toho můžete tahat 1 A maximálně. Tak si to shrneme. Za 90 korun dostanete pytlík plný dílků, který si musíte upravit, aby sedli, a potom ještě složitě lepit. Solární panel, ten je spíš k prdu. LED světlo, skoro taky. A USB výstup, ten vám dá 1 A. Popravdě jsem měl dost nutkání udělat té powerbance nějaký crash test, ale přišlo by mi líto těch baterek a toho soláru, takže se k ní prostě jenom nebudu chovat hezky a budu se těšit, až se tenhle můj přešlap rozpadne. Aspoň mám powerbanku na půjčování, když už nic. Jak praví jedno pořekadlo, čeho se chci vybavit, to půjč. Můžu vás trochu napnout, když řeknu, že mám právě rozdělaný nějaký zajímavý testy různých věcí. Něco na ten způsob, co byl třeba ten test kotoučů a spínaných měničů. Ovšem, teďka se venku dělá docela dost hezky, a tak přeci jen už zase trávím víc času vně domu než uvnitř, takže očekávejte menší četnost videí. To ovšem neznamená nižší kvalitu nebo že byste byli o něco ochuzeni. Tak bastlení zdar, málo šlápnutí vedle a zatím naschledanou.